Ahoj všichni, jsem tu zase já, Emilie Unterpoulos, a hrozně mě mrzí, že jsem odešla od Kláry. Takže se vracím zpět ke tvý segře Kláře. A slibuji, že už vás nikdy nesklamu. Teďka předám slovo ségře. Takže, jak jste slyšeli mojí ségru, takže to rozhodně nebyla její chyba, no prostě se jí stýskala potanie. A prostě to, co mi psala ta Evinka, no prostě to nevím, co to sice bylo, ale Emma s tím neměla nic společného samozřejmě. Na jejím účtě byla nějaká jiná holka. Prostě mi tam nadávala a já myslela, že to je Emma, protože byla jsem prostě blbá, neměla jsem tomu věřit. Já jsem prostě věděla, že by mi tohle Emilie nikdy neudělala. Protože vím, že jsme ségra a nechci, aby nás někdo rozdělil. A budu ráda, když dáte like, komentář a odběr. Děkuji, že jste se podívali a ahoj!